Vítám vás u dalšího letního Bravíčka. Ahoj, já skutečně nejsem Martin Harech, to jste asi poznali. Martin se teď sluní kdesi na tajemném místě, tak Martine, hlavně se nespal a zdravíme tě. Ahoj. Martin tady dneska nebude, ale kdo tady dneska 100% bude, to je další návštěva a tou bude speciální host. Je to zpěvačka, herečka, taky maminka a je to Lucka Vondráčková. S Luckou se podíváme i na aktuální titulku aktuálního vydání Bravíčka, kde je Justin Bieber, průšvihář první kategorie. Taky se mrkneme na kluky z kapely One Direction a abych nezapomněl, samozřejmě i do rubriky Láska a sex. Nedílnou součástí každého Bravíčka jsou i plakáty. Tentokrát se těšte třeba na Coryho Simpsona, taky na Rihannu, Demi Lovatou, Mandraže, One Direction, taky na Lady Gaga a nebo na Johnnyho Deppa, což je hlavní hvězda filmu Osamělý jezdec. O skupině One Direction tady dneska minimálně ještě jednou slovo padne a teď si je dáme v jejich nejnovějším hitu, dokonce i s překladem Best Song Ever. Je čas přivítat naší milou a vzácnou návštěvu v rámci dnešního Bravo TV a tou milou a vzácnou návštěvou je Lucka Vondráčková. Tak Lucko, hezký den, ahoj. Než se dostaneme k prázdninám, k tvojí práci, k rodině, tak v rychlosti prolítneme nejnovější Bravíčko. Na titulce je Justin Bieber, už tak se můžeš klidně podívat. No, ten teďko prožívá hodně divoký období. Je to plný alkoholu, rychlejch a drahých aut, taky marihuany a tak dále a tak dále. A Justin Bieber je z kanadského Ontária, ty taky žiješ v Kanadě. Jak ho tam vnímají Kanaďané Justina Biebera? Víš co, já myslím, že v Kanadě jsou
jako pyšní na každého, kdo něco dokázal ve světě z Kanady, takže oni o tam teď myslím Alanis Morissette, je tam Bryan Adams, jo, a tohle to je taková ta nejmladší generace, takže myslím, že ho mají rádi a že jsou na něj hrdý. Ten Justin Bieber jako prožívá teda divoký období, jak už jsem říkal, máš něco podobného za sebou třeba i ty z minulosti? Ráda bych řekla, že ano, ale nemám. Nemám, já jsem byla vždycky jako, klidná, celkem síla, co pracuje a baví to a nikdy jsem teda neplivala z balkonu na fanoušky, to by mě asi nebavilo moc. Dalším hlavním tématem v Bravíčku je nový film, který teď přichází do kin, jmenuje se This Is Us, je to o skupině One Direction. Aha. Jak ty vnímáš takové podobné klučičí kapely, jako jsou právě 1D? No, tak já jsem vyrostla na New Kids on the Block. Takže něco podobného už znáš z minulosti. Znám. My jsme si lepili nad postele Jordana většinou holky ze třídy. A teď to musí být zase jiná skupina, protože prostě je to čím dál všechno mladší a rychlejší. A jenom jsem si všimla, že ti One Direction jsou opravdu jako hodně pracovití, jo? Že dělají jeden klip za druhým a jsou propracovaný, takže proč ne? Mně to přijde logický a když někdo pracuje, tak potom sklízí plody. Je to vlastně dokument o té kapele, o tobě nebo o vás, Tomášem, nedávno taky kanadská televize točila jakýsi dokument. Mm-hmm. Bylo to hlavně o Tomášovi, nebo ty jsi tam taky hrála nějakou roli? Ne, to bylo úplně o Tomášovi. Oni to dělali asi o 6 hráčích Montreal Canadiens a on tam patřil a vlastně se chtěli trošku podívat, protože tam moc nefunguje bulvár, jo? Tam nechávají známí lidi a hlavně, protože hokejisti jsou tam taky jako polobozy, ne libozy. A oni jim vůbec jako nechodí do soukromého života, tam prostě opravdu záleží na tom, co umíš. A to ostatní je každému jedno. A tohle byl zvláštní dokument v tom, že se šli podívat vždycky u každého toho hráče, třeba jak tráví volný čas. A my jsme šli s Tomášem zrovna do útulku pro kocourka, jak tam s náma šla kamera, bylo to myslím zajímavé i pro ty diváky. No. Jak tráví volný čas Tomáš, anebo ty případně, to je taky to, co mě zajímá, protože dalším hlavním stěžením tématem v Bravíčku jsou nejnovější herní konzole a nejlepší počítačové hry. Hrajete doma počítače? Ne. Vůbec? Ne. Já myslím, že Tomáš něco hraje na mobilu přímo, ale jako, víš co, mně přijde spíš lepší třeba ven hrát, já nevím, frisbee nebo koukat na nový klipy, když už teda jsem jako, když už je člověk odsouzený k tomu být vevnitř. Ale na hry já jsem nikdy moc nebyla, hlavně nejsem moc šikovná na počítače, takže jako co mnou tím to bude, tím to je mi to naprosto jasný. Za chviličku se Klucce Vondráčkové a k její aktuální současné práci vrátíme a teď si dáme další videoklip s překladem a tentokrát od skupiny One Republic, Counting Stars. Dreaming about the things we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. Like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. Kills me, makes me feel alive. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars.
down this river every turn. Hope is our four-letter word. Make that bunny, watch it burn. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. And I feel something so wrong. We're doing the right thing. I could lie, could lie, could lie. Everything that drowns me makes me wanna fly. Makes me feel alive. I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Ještě jednou teď vítám v Bravo TV Lucku Vondráčkovou, vzácnou návštěvu, která Ahoj. Dorazila z Kanady. Jak jsi vůbec teď dlouho tady v České republice? No, už jsem dorazila asi před půl rokem. Ne, jsme tady od začátku května, protože to začaly přípravy na hit tour. Mm-hmm. Takže celý květen vlastně jsme pracovali a dělali se choreografie a připravovali se jako podklady a světla a stage a tak. A celý červen vlastně jsem měla turné, takže teď je půlka srpna a teď už se pracuje jako na nových písničkách a na nových klipech. Teď sedím pořád ve střižně a pracuji. Ty vždycky občas sem tam dáš na Facebook nějakou hlášku a nějaký ten status, jakože teď momentálně na něčem pracuju, ale nikdy nejsi konkrétní. Aha. Můžeš být teď víc konkrétnější? No, já totiž ráda mluvím o práci, když už je hotová, ale zase zároveň ten Facebook je prima v tom, že můžeš informovat fanoušky nebo ty, kteří tě lajkujou, že něco jako děláš, jo? Protože já pořád něco dělám a nevydržím jako chvilku nějak. Po hit tour jsem byla teda jemně vyčerpaná, protože vždycky po každém tom koncertě byla ještě velká dlouhá autogramiáda, tak to jsem byla úplně už vyšťavená, takže jsem si dala takový jako dva dny volna, ale díl to nevydržím. Teď doděláváme klip na písničku Stůj. Ještě z CDčka Oheň, protože ono je takový jako hodně mega úspěšný, že z toho mám radost a nechtěla jsem ho nechat jako jenom s dvěma singlama, nebo se třema, kde jsme dělali Kdy vzlétnu já, Zombie a Co s tou touhou. A tak budeme zřejmě pokračovat, protože si to zaslouží, je to dobrý. Teď držím akorát tvoje poslední dítko, dali si to tak říct v ruce. Kolikrát jsi ho podepsala, když jsi říkala, že ty autogramy, ale že jich bylo hodně? Máš to jak spočítaný, nebo aspoň jako baj očko? Já spíš podepisovala fotky. Aha. A tyhle CDčka jako hodněkrát a hodně jsem taky podepisovala dvoj DVDčka, protože tam jsou všechny videoklipy, tak to taky jako jelo hodně na turné. Ale tam bylo nejlepší, že třeba někdo přišel a podepiš mi prosím tuhle fotku, no a ještě tuhle tu, já jich mám hrozně moc, takže jsem potom ke každému podepisovala 20 a pak se ještě vyfotíš a byla jsem tam pravidelně takový dvě hodiny ještě po turné, takže opravdu jsem přijížděla domů a byla jsem šťastná, ale úplně vyčerpaná. Lucka Vondráčková je pravidelná taková zásobovatelka nových videoklipů
klipu. Písničku Zombie se za chviličku dáme, ale ty si říkala, že už se natočila další videoklip, jo? Další videoklip na písničku Stůj, tak doufám, že se vám bude líbit, až bude hotová, budete mít jako první. A je jiný ten videoklip než na Zombie? Úplně jiný, anebo nějaký podobný? Úplně jiný a můžu říct, že tam v hlavní roli je box. Thai-box. Takže aspoň něco konkrétního jsme z Lucky Vondráčkové dostali. A teď si dáme každopádně písničku, která se jmenuje Zombie v Bravo TV. Už je to marný, šel přece Bůh ví kam, v tom, co je skalený, já se nechytám, je země zombie. Nic nenacházím, ani nic necítím, žádný další milování s ním. To já ho nezměním, žádný další milování znát. Tak odolávám a odolávám, abych vůbec nechtěla od zpátky. To nepomáhá, to nepomáhá. Je země zombie, jsem jen si cameo, mý stopy bloudějí a nikam nevedou, při tom, že dýchám, to ani náhodou, mám nohy v džínách a hlavu pod vodou, žádný další milování s ním, to já ho nezměním, žádný další milování. Rubrika Láska a sex je nedílnou součástí každého bravíčka. Lucko, ani tebe to nemine. Škoda. Ale než se dostaneme k těm konkrétním dotazům, kdy ty se naposledy třeba radila kamarádce nebo kamarádovi se vztahama nebo s láskou a nebo tak podobně? Jo, tak to je téma číslo jedna v každém rozhovoru s kýmkoliv, protože vždycky někdo něco řeší a samozřejmě, když holky sedí spolu a je dámská jízda, no tak co jiného by se řešilo, že jo? Řeší se buď děti, nebo neděti, nebo vztahy, nebo nevztahy a všechno se to kolem lásky točí, takže... Já myslím, že to budeme řešit, i když nám bude 90 všichni. Tam už to bude trošku o něčem jiným teda. No, ale zase mě naštval. Další dotaz, ten je od Andreje, 15-leté, která napsala, že se jí líbí kluk, se kterým teď o prázdninách tráví spoustu času. A slyšela, jak o ní za jejími zády říká, že je tlustá. Mm-hmm. Tak se ptá, jestli klukům záleží na fyzickém vzhledu, alespoň tedy dle tvého názoru.
Já nevím, jo, protože to je těžký říkat o klucích, když nejsem kluk, jak to berou, taky by mě to někdy zajímalo. Ale myslím, že jestli je to tvůj kamarád a jestli spolu jako trávíte hodně času, tak se ho normálně zeptej, protože by bylo zajímavé se to dozvědět od něj. Řekni, že jsi to slyšela, že to říkal, a když by řekl, že mu na tom záleží a že mu to vadí, tak udělej čau, protože je lepší, když máš vedle sebe někoho, kdo tě bere takovou, jaká seš. To je fajn. To jsi řekla moc hezky. Mimochodem, ty jsi s něčím podobným někdy setkala? Jo. Jednou jeden kluk, se mu nelíbilo, že nosím velký svetry a nechodím v takových těch značkových oblečeních, tak jsem šla pryč. Odpálkoval. Filip, 15-letý, ještě dotaz teda od kluka, napsal, že se na táboře zamiloval do holky, která musela s rodiči nakonec odjet dřív, takže zná pouze její křestní jméno a ptá se, jestli má rozjet nějakou speciální pátrací akci, jestli to prej nebude trapný. Ne, trapný to určitě nebude a tý holce to zalichotí. Jestli se k ním nakonec dostaneš, nebo jestli třeba někdo známý řekne, hele, tenhle kluk po tobě pátrá, tak myslím, že dostaneš jako body navíc od ní. Takže kdyby ty si nebyla zpěvačkou a veřejně známou osobou, tak tebe by to potěšilo? Já myslím, že každou holku to potěší, no, že to je jako když ten kluk opravdu přemůže desetihlavého draka, tak to je nejvíc. Filipe, to byla rada přímo od Lucky Vondráčkové. A za chviličku, nejenom pro Filipa informace, ale pro vás ostatní, jdeme soutěžit. Na konci každého bravíčka soutěžíme a o soutěž vás neochudíme ani tentokrát. Máme tady pro vás 4 počítačové hry a taky 2 krásně vonavé toaletní vody. To je pro vás, milé holky. K tomu ještě předplatné časopisu Bravo. A Lucka Vondráčková má ještě speciální dárek. Ještě mám pro vás poslední CDčko, abyste si ho mohli poslechnout, a to je Oheň. Tak, a teď soutěžní otázka. Napadlo mě, že jsme tady dneska zmínili tvé hit tour, tedy tvé poslední turné, které jsi odjela. A mě zajímá, s kým jsi ho odjela. Dáme možnosti. Dobře. Za A. Za A Michael Bublé. Za B. Za B Michal David. Za C. Za C Michal Hrůza. Tak, pokud byste chtěli vyhrát tyhle ty krásné dárky, tak můžete soutěžit, držím vám palce. Jinak, Lucko, tebe teď momentálně v těch nejbližších dnech, případně hodinách, čeká co? Já se jedu podívat do střižny na Babovřesky, na dvojku, že to vypadá, že to bude velká sranda, tak se těším a pak ještě utíkám do jiný střižny, abych dostříhala nový klip pro vás. A to letadlo směr Kanada startuje kdy? Začátkem září, takže toho musím ještě hrozně moc stihnout a nevím, jak se to zvládne. 14 dnů Lucka Vondráčková bude mít hodně perný konec srpna. Přeju ti hodně úspěchu, hodně zdaru a doufám, že potom, až zase budeš mít cestu sem zpátky do krásného malebného Česka z té velikánské Kanady, takže se u nás zase zastavíš. Moc ráda, těším se, děkuju. Díky moc, měj se krásně. Ahoj. Lucka Vondráčková byla tedy hostem našeho dnešního bravíčka a pokud byste si i tento díl a případně jiné minulé díly chtěli prohlédnout ještě jednou, tak v našem archivu na www.očko.tv. Loučím se s vámi i s Luckou, přeju jí šťastnou cestu zpátky do Kanady a za 14 dnů tedy v příštím bravíčku už opět s Martinem Harichem. Mějte se krásně, ahoj. Ahoj.